Tak přátelé, já vás zdravím tady od tyhle ty chaloupky v lese. Ta chaloupka má tady takhle ložničku. Tady je vlastně stará postel. No a tady je další chaloupka. Chaloupce je dokonce tady kuchyň. Tady máte kuchyňskou linku. Trošku se nám to rozpadá. Co pak bylo tady? Tady byla toilet. Vidíte lidi, co mají psy, tak tam házejí pytlíky s extrementama. To se stává mně často, že tohleto... Takhle to vypadá v chaloupce. Tady vevnitř kuchyň. Taková malinkatá, ale roztomilá. Trošku jako z hororu. Je tady trošku rámost, protože kdybyste to viděli, tak za mnou je vojenský kemp, kde je samý Hammer, vojáci a cvičí tady v tyhle ty oblasti, protože oni tady mají kousek základnu. Takže takhle vypadá tady krásná kuchyň, vidíte, malinká, ale účelová, tady byl zřejmě i stůl a tady je trošku nechutná, rozpadlá, schnilá postel. Vidíte, takovej jednoduchý trámový strop. Mělo to ale normálně elektřinu, ale ten záchod byl společný pro ty dvě. Takže tady byla veranda s nádherným teda výhledem na řeku. To se podívejte, to je krásná, krásný. A tady je takhle ložnička, nemá to teda moc tlustý stěny, spíš mě to přijde takový letní, protože vidíte, že to nemá pořádně žádnou izolaci, takže to byl takový jakoby letní srub, protože v zimě tady hodně mrzne a jsou tady několika metrový vrstvy sněhu v této oblasti. To znamená, že tohle to byla vyloženě nějaká letní chatička. Tak, takže já se s váma loučím z tohohle zajímavého místa. Americká vlajka a na druhé straně, co ukazuju, tam stojí 10 Hammerů vedle sebe a nějak a mariňácká jednotka, protože právě ty mariňáci mají tady základnu. No a takže já si tady od tyhle ty roztomilý chaloupky s váma loučím z tohohle vlastně opuštěného místa. Zub času udělal svoje, ale když to bylo v dobrém stavu, tady byla taky verandička, tato teda neměla kuchyň, ta byla společná s tou druhou chaloupkou. Ale když to vezmu, tak to muselo být velice příjemné, když to bylo v dobrém stavu. Líbí se mi to. Ale zub času prostě udělá svý. Takže mějte se moc hezky, zdravím vás z hor. Ahoj, Sierra Nevada.